teď. Takže nazdar, čau, ahoj a já vás vítám u Survive Games. Tak, jsem tady společně s Break Gamer, nebo Break Gamer, já nevím, jak se to čte. Jak tak? Nazdaj. Tak, a hrajeme jako úplně jinou arénu, on dohrává, my jsme to už natáčeli jednou a vůbec nám to nepovedlo. Takže jsem to zkoušel natáčet znova, nebo zkouším teď vlastně. A jak tam válí v aréně, kolik vás tam ještě? Dva a už jedno. Už ho vidíš, jo? No. A proč furt? Jo, dobrý. Musí hrát na tajný hlavě. Oh, buk? Spíš lagy. Tak, ještě 50 sekund. Tolik čestek, ale vždycky tak... No kempí v tom balónu, hej. Jo, to je tahle arena, to je trojka, jo, to je lehká. Ale ne. No, takový luxusní skin tamhle ten Lucké 17, ten chci. No moc nečum. Tam musím nějak kempit. Tonda pala. Jo, vidíš tam. 3, 2, 1, go. Berem, čory. A skočte dolů, aha, bum. Tady je nějaká pačka, nic to nedělá. Pojď. No, to je většinou. Má Iron Match, drej, kámo, drej. Bože, nejde po mně. Jo, když má někdo meč, ještě Iron, tyjo. Ale já mám 2 česky tady, protože to máš jenom zlatý diameč. Au. No, já už jsem mrtvej, super, že jo, tak když jde celou dobu za mnou, já si toho nevšimnu a má Iron Match. Už tě zabil, jo? Ne, ale... Prostě ho vidíš a má věci luxusní. Jo, a skočil dolů. To je vůl. To je vocás, vole. Zatím. Nechápu, jak se mohl dostat do toho balónu, když to je několik bloků odsaď. To je krv. Da fuk. Jako jak se mám dostat na spawn asi? O co jde? Uhní! To je fakt super. A jako dostanu za to něco? To je tak brutálně lehký. Už jsem tak 50krát došel. On je teď v tom základním, ale já ho nedám, že jo? Já mám... Tak to aspoň zkus, ať už jdem hrát spolu, no. To je fakt těžký bludiště. Hop. Jako tady se dostanu jinak než... Jo, to je teda hrozná skákačka, nebo Je po mně? Nejspíš. Jo. Au. To je skákačka na 3 věci, hej, tak to jdu spam jako. Já ho zabil mě. Měl kód, že jo? A jo. Jdem do jiný areny, než do 4 se nechce. Budem do 4. Což jiná asi není. Dobrý, jsem tam. Jo, jsem vedle tebe. No, já jsem pod zádu. No, teď já jsem vedle tebe. Tady. Já tě vidím. Aha. To mě úplně všechno lepší. Tak a tímhle asi končíme pak touhle mapou. Musím na to nějak rychle dohrát. Což nevím, jestli... Jo. Ne, já to když tak pak nějak sestříhám. Snecek. Jo, šneček, jasně. Asi nějak chcípnout, jinak to bylo trapas jak svině. Jo, dám. O, tu se hraje, cože? Jo, mám Iron Match, kámo. A dvě legíny. Ne, nemám, to bylo bug. Pojď nahoru. Já zatím někoho nebo... Bych někoho killnout tady. Mi čumí, ale bych mu takhle... A jo, dobrý. A čum na to, jak se vypeču tohle.
Sviňáka. Je tady. Já jdu po česce, já si... Jo, dobrý, dobrý. že tady je. Jdi po česce, já jdu po nich. Ho, spatřil jsem nějakýho šnečka. Bum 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 bum. Nedostanu věci, Bum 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 bum. Jo, zabil jsem ho. A tenhle do mě jde rukou, takže je mrtvý. Jo, double kill. Tak super. pentakill, kvadrat. Já mám golden apple. Už máme louny, hej. Jo, super. Dva. Jo no, kdybych tam zase spadnul, víš, jako minule. Tak. Zase se sejdeme asi nahoře, ale tehle, tady mám nějaký... Tady někam šli, hej, kam... Tamhle jsou, no tak ty jsou mrtví, jako jestli nemají nic teda. Nesmějí jít meč, alebo když už tak dřevěnej. Mám Hej, další čestku, jo, hej. to je dobře. Wooden sword, sheet, ale co? A máš meč, nebo ne? Mám dva, Jo, to je dobře, okej. oba dva ty. Wooden. No, to je jedno. Co? Vemu to, že jo, bydlo. Jo no, hej, tamhle jdu. Hej, tamhle někdo je. Tamhle někdo je. A podle mě to seš ty. Ne, metalista. To jsem viděl. On do mě jde rukou, jo, on do mě jde rukou. Jdi do něj meče. Jo, zabil jsem ho. Jo, já mám kill, ale úplně easy. No jo, díky kámo. Jo, to šlo jenom rukou a já tím. O nic moc, ale tak jako jde to, že jo. Ale tohle máme dobře rozehraný zatím, hlavně někam nezaučit, zase dojáme, hej, to už bych se fakt jako... 18 je už jenom živej. Jo? Se tam bojí míst prostě. Jo, tady je Česka, co jsem... Mám taky čestku. Ty vole, Chain boots. Co to je? Boty, chainový, ohnivý. Jo. A golden. Ti dám ty golden. Já mám leather, aha. Jsem myslel, že už jsem v prdele, protože jsem spadnul dolů. Hej, tady je někde Česka musí být, jo. Ale kde? Jo, tady. Chain Dent, jo. Jak se to jmenuje? Brnko prostě. Jo. Jo. Tak A iron botky a wood sword. Wooden sword. A tak ten nepotřebuji. ty máš ten vem, já ho budu mít dnes. Já mám wooden jenom. A Kubes máš ten. Jak se jmenuje? Helmu. Nemám. To je škoda. Já mám jenom boty. Já ti dám to. Hej, tady někdo je. To seš ty. Pojď sem, já ti dám to. Tohle. Tak, máš jídlo? Mám všechno. Já jsem ho zabil. Aha. Tak to je jedno. Všechno mám. Kolik nás je? Ještě 6. Ale jo, není... Hej, Takhle jsi byl v tom domečku, jak jsi tam byl minule? ne, nahoře jsem vůbec nebyl, ještě já jsem byl jinde. Takže jdem Ne, nahoře. tady myslím, jak tam teď jdu já. Jo, jak tam jsou iron dveře? No. No, tam jsem byl. Tam byly ty právě ten chestplate, jo, chestplate. Už jdu nahoru. Fakt jako najdem. Hop. Jo, ale proč tam balon není čestka, tyjo? Jo, tady je čestka, hej, tyjo, tady je dobře se... No, tyjo, je leather kalhotky, fakt super. Kalhotky. Tady je dvojitá čestka. Iron match, mám pro tebe, ender perlu. A pak, jo, helma. Ale leather, to je jedno. Když tak si tam něco vem, já ti dám ten iron match, no. Co ještě, jo. Už jsme dobrý. No jo, no, a ještě by to Jak chtěl... chtělo luk. Hej, ty. Já jsem ale spadnul. Hej, tady někdo je. Pojď do něj. Dělej, ten je mrtvej. Jo. Co chceš? Já mám, počkej. Podle toho, No, vem si to, já to nepotřebuju, to je jedno. hej a bacha, nechoď přes ten, já pak mám cípnu. Přes co? Tady ten, pozor, nebuď tady. Ne? Aha. Oh. Not bad. Počkej, jak já si tam něco vyhodím, co nepotřebuju. Ať to nikdo nenajde. Ty vole, helmu. Jo, dobrý, já jsem si ji mám vyhodil. Hop. Golden, to si nechám. Brnko. To jsme ho dobře zrasili. Jo, naštěl jeden iron match. Já jsem do něj skoro ale nedal rád. No mě nic nebral, ani on se nedokázal trefit. Já mám 3 ty. Golden neplatně jedno dám. Když jsem ti dal tu helmu. Takovýho masa. A nevím čemu se tady šípe, ještě jsem nenašel luk. Myslíš, že tam doskočí? Ne, neriskuj to.
Jak tam nic. Takže já se omlouvám, zase mi spadnu bahnejkám, že jo, proč ne. Takže je to jakoby pokračování toho, co jste viděli. Tak. Hejda se tady vyspat. Jo. Jdeme jen najít, musíme jít pryč. Jak se rozdělíme, když... Nebo ne, musíme jít spolu. Pojď za mnou. Au. Co nevidím. Hop, hop. Hele, čestka. A tu už vybral, podle mě vybral už. Tam ten špekoun. A nevybral. Ale nic tam není, ledr kalhotky a maso, no tak maso se jako hodí, jo, ale už ho mám hodně, tak... Ej, čestka. Jo, golden sword a maso a iron sword. Oh, shit, ty vole, Tak to bych se asi trošičku rozmaz. Kubajs? Hej, já se tam portnu Ender Pearlou, když tak to tam dojdi. Ne. Proč? Já už vidím jeden tam nahoru vodopádem, vidím ho. A já nevím, kde jsi, že jo? Jo, tamhle už tě vidím. Já tě vidím. Jaký? Já vidím tvoji cedulku. Bacha, jede tamhle, já ho vidím. Já jsem ho viděl, jak jede vodopádem nahoru. Kde? Za mnou. Aha, Tady. prkne. Tady tímhle vodopádem pojede. Už ho vidím na cedulce. Už je dole, hej. Je pod... No, Já se tam portnu Ender Pearl a zabiju ho. čestka. No. A já už taky vidím. Oh shit, lagy. Lagy jak kráva, jdem si pro něj. Ej, Na něj. já ho vidím. Počkej, já se najím. Já taky. Hej, tam neskákej, já se skočil, já pamatuješ. Jo. Takže je vpr. Tak ho jdem zabít. Aha, noobko. Bacha, už neskákej dolů. Já vím. A máš ty melouny, ne? Jo. Tak tam skoč, to pak se můžeš vystavět. Fakt, věř mi. Jdem tam skočit, věř mi. Tak jo. Lo, mě zabil. Na 2 rány. No lol, já ho zabiju. Jo, dobrý, tak to vyhraj. Mám chain splity. Pak mám. Co mám? Ironový sword. Myslíš, že to fakt bude? No nevím, a já si kouknu, kdo a tam máš ještě. Kajinka, Nejde to. co jde? Nejde, já jsem skočil až úplně dolů, hej. Jo. Jo. Kam až dolů? A kolik jsi měl těch melounů? 2 jenom. Aha, no, tak to ne, no. Nemyslel, že jich máš víc. No, tak tady budu kempit. Tak, asi to ukončíme. Už nemá smysl, ale myslím, že jsme jako... Já myslím, že jsem byl 3, ty druhé, hej, jakoby, a on to vyhrál, že jo. Ne, já byl 4, ale tak co. Já jsem druhý. Ale tak já to ukončím, Kubajs, jo? Tak já se loučím, takže čau.